Karikli tırnak istemi ama. Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so. You have arrived at your destination. To jsem líkal. Padej horušky. Teď už jo. Otočte se do protisměru. Ty jsi vzal budku, víš? Ne. Já jsem si zastal pravdy, jenom víš, tam měli. Jo. Samozřejmě, to s vámi. To zní tak. Tak co budou dělat? No, zase no, couval. Jasně, to byl on, ty vole, debil. Připomeň mi, že mám zpevnit tu zadní nápravu, ty vole. Jo. Uí, pardon. V těch zatáčkách má tendenci mi to furt lítat. Jsme málem prolít panorámou. Ty. No. Ty vole, skoda za 250 tisíc. No, euro, ale. Ale radím nevyhrál. Úpravy k hovnu. Radím nevyhrál. Neskrývaná radost. Trápil na to dva dny a Fíla s takovou popelnicí. Tak s tímhle je filouz, ale vybourávač. Vybourávač, on mi nabourá do zadku. A on si jde na pohodu, ne? Radím, Juli, si jde na pohodu, ty vole. No jo, to vidím, ty vole. Ten už má normálně vymačkaný to tlačítko, vole, na plyn, ty vole, úplně. Já to nedávám nervově, ty vole. Něco, dík, ty vole. Prostě, do traktoru mě poslal tady, ty vole. Ty vole, co? Okay. O tento, ty vole. No já, Radim mě poslal, vole, do pole tam někam. Jak to proletěl? Je už zase za mnou. Ty vole! Už brzdíš, ty vole. Do stromu, ty vole. Nic, no. No krásná práce, tohle bylo dobré. Jsme proce rady. Ne, jsi vyhrali. Vyhrali jsme. Píči, ale mě tady sere, jak tady koušou ty zdi. No. Musíš se jich dotýkat. Jo. To je skokánek. A další. A další. Kupu se tam dal lopy, ty vole. Buf. O, co děláš, ty vole? No. Ty vole, už zase, ty vole. To samo. Ty vole. Minul jsi? Jak je to možný? Jsem to pro úplně napřímo. Je, ty to tak podle těch kolejí. Ježíš Maria, je, no. Je, tak kdo tam zůstane? No. Takže s obloukem trošku to vezmu. Z té tam zůstaneš, to je úplně jedno. Jo, tak já. Co za kousty, vole. Jo, ale to bylo. Máš jim okloupek, jednu zatáčku jsem si najel a druhou jsem to střihnul přímo do betonu. Už chodil do, z mostu, ty vole. Tak tam zůstane, ty vole. Prázdno. On mě schodí z mostu, ty vole. To je moje ulice a já tady budu jezdit jako první. No by ti to muselo jet nejdřív. Chcete dík, ty vole, co děláš, ty vole? Ne, ty on nemůže po silnici, ne. Jedu po silnici, tady. No. OK. Mě to vrátilo do... No, tak já to asi nevyhraju, kluci, no, takový zvláštní pocit. Jejda, stromčík. To je stromčík štěstí. Ty vole, takový dípolky, dípolky. Do prdele. Krátkou. Já se musím vrátit, ty vole. Já jsem se nabural do toho sloupku a na... A skoro jsem zastavil! Ty vole, ty vole. Jsem malým spolu. Za to za manťák. Aj, ty Mike, ty vole.
Dobrý, já nebudu. No, bacha. Já si zmizel. Mám čas si udělat ten. Mořanů. Tak tam přeskočili svodidla a já stovkou to valil, ty vole. A on jsem moc skákal, že tam do lesa. To tam pokryl. To bylo těsný, to bylo napínavý. Ty vole, jsem byl po dvou kolech. Já tak jsem tam vysypal. Já jsem byl po dvou kolech. Tak. Já, Majku, já tě tady furt někde slyším okolo, no dobrý, už se no, furt mě brzdíš, no. Já do toho nechci vrazit. No mě vrážte, no. Jenom vím, že jsi tady někde seš. Ne, do psí prdele, ne, tam ne! Za to já nemůžu. Ty vole, já tě vždy platí. Ty jsi mě nabustoval úplně před Pavla. No jasně, teď mě... Pačte ven. Tak kolikrát tě ještě poštouknu, já chci taky vepředu. Ale víš, že jsme ve stejným týmu, jo? Tím tam. Já tam bydlím a jezdím. Ty vole. Já jsem asi minul, no, kvůli tobě, ty vole. Je, ty vole. Aha, tady je značka. Devinej kastlík. Ježiš, tady ten. Ty je tam nějaký sníž detaily, ty mám pak i obláčky hnusný z těch kouřů, ty vole. Jde, Mikey. No, já jsem to tam vzal do zdi v tom tunelu. Ale jde tady bído. Co to bylo? Co to bylo? Nevím. No, teď mě předjeli všichni. Idiot, tam se mi popřel, ty vrát, posejte sám. Ty tam zmizel někde dole v kopci v řece. Ale nebyl jsem jedinej. Já tam taky na půli cesty zajel, no trafik, ty vole. No, ty vole. Ty vole, trafik. Ten trafik. Já jsem tady koukal dozadu, nejenom tam trafik, ty vole. Ty vole, tady je, ale. Tady je. Jsme spolu, jo, víš o tom. Dodávka byl pátý, ty vole. Ty vole, co ty zvládám, ty. Já chtěl místo, aby se zvečel vedle mě a on to veme kolem dodávky do lesa. No tak tam měl tranzit, co jsem zase měl dělat. Ty vole, kdo ty nechal tu dodávku? Zatajce. Já. Měli ti to skoro tak dobře jako mě. Ale ty důk tušilo to se cestuješ do přírody, koukám. Já jsem se tady nic, ty. Ježišmarja, mě tam vyhodil paní. Dobrý den. Já tak koukám. Další a další. A já nic nevidím stejně, ty vole. Ty potřeboval nějaký ten rám, jako mám v tom. Ve stranu runneru, ty vole. Babo, upravej, ty vole, se tady na mě připlížila. Já tak to jsem dlouho nehrál tej tu hru. Jsme si mohli zahrát na narozeninách v těch kostýmech. Tutu. U hospody, tam to bude velká legrace, uděláme dvě území. Jedno bude vevnitř v hospodě a druhý bude na terase. Vole. A kdo koho zatáhne na paňáka, vole. Já jsem tomu dal jenom moderní formu, vole. Já vůbec nevím, jakou hru myslíš. Ty neznáš ne, tu tutu. Ne, to je jenom mezácký oldschooláci. Jo. Já myslím, že Mike to právě zná, že to tak jako... Neznám, ale zasměju se tomu. Máš dvě území a ten jeden vpěhne na to druhý a dělá hutututu a musí tam pochytat co nejvíc lidí. Hmm. A ty si pak přibírá jakoby na to svý území. Ale nesmí ho tam lapit, jak ho tam ale lapí a dojde mu dech a přestane ho tu tát, tak... Tak je v prdeli, jo. Ale pak ty, že ty tam máš nějakou dětskou odpůjnost, a se nebudem nějak vysvětlit, ty jo. A to na gumičku. Jako na šprcku, jo? Jo. A to je paráda. Jsi měl vzít tvůj táta, vole.
Tak to bylo, to bylo velmi ostré. Tak kde je ten věšič prádla, ty vole? A hurá, ty vole, já se ty vole peru pro armádu spásy, vole. To já jsem si říkal, ty vole, jestli tam nemáš prádelnu. Pičo, hoši, nejhorší je věšet kalhotky, ty vole, vůbec nevím, jak se to věší. Hodíš to na půlku přes šňůru, vole. No, to jsem minule dostal vysmáno, vole. A pak takový ty vole prťavý ponožky, ty vole, který se ani nedají ohnout přes to, ty vole.